vítejte na mém YouTube kanálu, welcome on my YouTube channel. Tohle video bude česky, ale na začátek řeknu pár slov anglicky, protože naprostá většina odběratelů mýho YouTube kanálu nerozumí česky nebo slovensky ani slovo. So this video will be Czech, but at first I will say a few words in English. So, dear friends, we have here on the table a subwoofer from the home cinema, home theater system, LG model SH34SLWV, impedance 8 ohm, but max power 150 watt. Program. I don't know what does it mean, program, by this data, but 150 watt. So this is incredible audio scrap. So let's see what's inside and which speaker is inside with this data 150 watt. I will dismount it or try to open it, and then I cannot sell such a scrap, so it will be free of charge for any subscriber of my YouTube channel. So let's see what's inside, but I will go on in Czech now. Takže přátelé, tady máme Subáč, subwoofer od domácího kina LG, označení SH34SL-2V. A to, co mě na této bedínce, na této škatuli zaujalo, že je tady uvedený max power 150 W. V závorce sice program, jo, ale to bude něco podobného, jako jsou ty nesmyslné hodnoty, to PMPO, nějaký takovýhle srágory neskutečný, který v podstatě vůbec nic, asi vůbec nic neznamenají. Prostě napsali nám tady od LG 150 W. A protože tohle je podle mýho názoru neskutečný audio šrot, tak si to dovolím otevřít, doufám, že nám tady něco nepokřupe, aby jsme se podívali, u jakého reproduktoru nám firma LG si dovolí napsat 150 W. Jinak tohleto zařízení, takovýhle zařízení, já si vůbec nedovolím dát do prodeje, takže bude zdarma pro někoho z odběratelů mýho YouTube kanálu, ale ještě k tomu řeknu něco dalšího, jo? Protože ono, když dám něco zdarma, abyste si o to napsali a hned si přijeli, tak to mizí okamžitě. Takže to trošičku zkomplikuju a budu chtít odpověď na nějakou otázku. Takže, jak to hraje, jsme slyšeli. Nic tam neřachtá, ale prostě ke 150 W tohle to má teda podle mě sakra daleko. A když se takhle podívám proti světlu, nebo přes tu síťku, tak vidím, že reproduktor je namontovaný zvenku a je tady přesto rámeček se síťkou. Tady je to něčím zacáknutý. Já jsem to vzal vodou, vlhkým hadrem, ale tady to nemizí. Tady bylo pár cákanečků taky nahoře, to šlo krásně dolů, takže to bylo od něčeho jiného. Jinak vzhledově to je bez nějakých vád, bez křápnutí, akorát tady prostě zasviněný. Jo? Takže podíváme se, co je vevnitř. Já to zkusím, tohle to tam bude asi nalepený, ten předek sundávat nebudu. A hlavně, když vidím, že jsou tady šrouby z vrchu pod tou síťkou, tak tohle musí jít dolů. Jo? Musí. Nějak. Takže, hele, já dám kameru blíž a zkusím to z toho nějak dostat. Jo? Takže, kameru máme blíže a zkusím to z toho nějakým stylem vypreparovat. Dám si pryč ten podstavec otočný, aby nám to neklouzalo. Možná to ještě takhle zašprajcuju a trošku srovnám kameru. Tak. Dal jsem si tady na to nožíček. Ale tady se pod to dostanu a uvidíme, jak je to tam přidělaný. Protože tady už to dál jít nechce, tam bude nějaký caplik. Takhle tady projíždíme, no jasně, tam je nějaký capl.
Tak uvidíme, jestli nám nekřup. Už nám křupnulo. Takže přátelé, ten, kdo si proto přijede, si to tam bude muset přidělat. Tenhle nám nekřupnul. A zdar kakoši. Se za náma přelít podívat. No jo, já vím, že ty se lekneš, viď, jak to odskočí. Ty se lekneš. Tak. A počkej, pojď tady na rameno. Takže já to seberu, tu síťku. Tak. Takže přátelé, tady tenhle vydržel, tenhle křupnul. Tady zůstal. Takže tohle je 150W reproduktor, jo. To je docela síla. Tady máme nějaký šroubováček. Tak pojď. No jo, hele, přidaný magnet. Má to tady i čísílka, takže tohle já si vyfotím a zkusím k tomu najít nějaký informace. Jo? Takže s dvojitým magnetem, vevnitř prázdný. Nebudu to trápit. Vevnitř nic není. Takže takhle postavím a dám kameru ještě zase o kousek dál. Takže kameru máme zase kousek dál. Takže přátelé, tady vidíte, jak vypadá 150W reproduktor od firmy LG. Já klidně tady můžu vložit aktivní odkaz, jak vypadají poctivý 50W reproduktory. Německý, starý, vynikající. Jo. To jsou takovýhle mackové. A tam ta hodnota 50W si myslím, že je odpovídající. Tady máme třikrát tolik, jo? Takže fakt jako docela dobrý. Takže přátelé, já to tam teď to nafotím, zase to tam zpátky vrátím, nacvakám tam i tu mřížku, bohužel teda bez mřížku, síťku, rámeček se síťkou, bohužel bez jednoho caplíčku. A někam to tady uložím. A tohle to zařízení, pokud se to sám to někomu bude hodit, třeba někam do kuchyně, do dětského pokojíčku, nebo já nevím, kam se tohle může hodit, ale třeba se vám to, možná k počítači, jako takový doplněk k těm mini reproduktorkům, co máte třeba v noťasu a podobně. Takže
bude to toho, kdo si o to samozřejmě napíše tady do komentářů dolů pod video, ne na Faceu, ne jinde, na nějakých jiných mediálních sociálních sítích, ale do komentáře tady pod video, ale musí k tomu ještě napsat jednu věc, nebo zodpovědět moji otázečku, kterou jsem už tady už použil v jednom předchozím videu na Reprobedny zdarma, ale tam nakonec zájemce zvolil jiný postup, tam byly dvě alternativy, takže ta otázka zůstala nezodpovězená. A to je to, že v jednom starším videu jsem se docela dost brutálně seknul, protože jsem mluvil o rozměrech, jo, a místo milimetry jsem řekl mililitry, jo, asi jsem měl zrovna chuť na pivo a prostě uvedl jsem tam mililitry místo milimetry. Samozřejmě jsem se hned opravil, protože mi to došlo, ale překec to byl docela dobrý. Takže pokud chcete tenhle ten úžasně hrající subwoofer LG, tak napište do komentáře. Chci to, jedu si pro to a spletl jste se nebo překecnul se ve videu Tom a Tom. Je to video je samozřejmě tady na mém YouTube kanálu a jinak jako u všech zařízení, co jsou gratis, pouze osobně tady u mě Praha 9. Kdo tu ještě nebyl, tak adresu samozřejmě sdělím mailem. Tady na YouTube to samozřejmě uvádět nebudu. Jo. Takže přátelé, doufám, že se vám tenhle 150W reproduktor líbí stejně jako mě. Jo. Já vám děkuji za pozornost.